a dvojice má povolen start. Zkušená, věřím. Ještě jedno takové milé upozornění pro všechny návštěvníky, že koncem léta zde v areálu bude otevřena velká prodejna jezdeckých potřeb Passaty. Otevírací doba bude celodenní, včetně sobot, takže se milovníci koní mají na co těšit. Co budou potřebovat, tak kde bude k dostání, tak jak jsem říkala. Koncem léta bude otevřena velká prodejna jezdeckých potřeb a otevírací doba bude celodenní, včetně sobot. Sledujeme tedy Brilianta. První fáze byla na překážkách beztrestných. Bodu čas 44:53. Briliant je Valach, hnědák, narozen v dubnu v roce 2000. Z matky Bonity, pořebci Buenos. Tahužené. Tahužené. Druhá fáze, čas 18,71 a 0 trestných bodů. V běžném pořadí se tato dvojice ujímá vedení. Tak, Jana Nováková Fujisa, Stájemníkovice, další dvojice, děkujeme za pozdrav. Připraví se Michaela Zelená, Tereza Chudobová, Petra Sanková, Petra Bajerová a Vlačka Pechanová. Bonou. Mostacenou postelí objednám, vyšarana Aljašku zavítá k nám. A měl jsem snad víc, teď už je vdaná a co z toho mám? Vyžarná Aljašku zavítá k nám. Fujisan je anglický plnokvětník, je to Ryzák, Valach, je z matky Fujiyama, pohřebci Alex de Grey, narodil se 19. března roku 2000. Tak první dvojice odvážně najel na alternativní bodu, 0 trestných bodů, čas 49:10 a jdeme do druhé fáze. Tak nevadí, dvojice to určitě opraví. Tady nájezd na tu desítku je takový zrádný, ono to trošku vynáší v té zatáčce a je potřeba najet skutečně rovně na střed toho skoku. Pojďte na bejval báben, překvapný a atmosfér, a na půdě nám po něm zůstal ošloupaný květ, překvět odmilovali Tak nevadí, ta druhá fáze to se ještě vylepší při dalších startech. První byla výborná, v pořádku. Druhá fáze na skocích zatím 12 a ještě tady bude za překročení času, protože čas máme 35 předepsaný, dvojice měla 60.